Přírodní amfiteátr v Tvrdonicích zažil velkolepý mikulášský jarmark plný vánočních výrobků, dekorací, předvánoční nálady a dětských rozzářených očí. Nechyběly samozřejmě ani různé dobroty a zabíjačkové speciality. Bohatý byl také program plný tance a hlavně zpěvu. My po dvouleté pauze ve Tvrdonicích opět jsme připravili mikulášský jarmark. Strašně jsme se všichni těšili, já myslím, že i návštěvníci, je to i vidět na návštěvě. Máme ho v nových prostorech, v národopisném areálu, ale doufáme, že se nám podařilo zachovat tu krásnou atmosféru. Co všechno tady návštěvníci můžou zažít, ochutnat nebo si nakoupit? Takže začneme od konce, začneme od těch nákupů. Máme tady stánkaře, kteří se nám přihlásili do Tvrdonic. Máme tady i zastoupení hodně našich občanů, Tvrdončanů, kteří připravili zákusky, punče, svařené vína, dárkové zboží, obsadili nám tady spoustu stánků, ale jsou to i tradiční prodejci, kteří k nám jezdí. Jsou tady balónky, hraček, cukrovinek, takže já si myslím, že každý si přijde na své, ale nedílnou součástí tohoto jarmarku samozřejmě je i kulturní vystoupení. Na pódiu se vystřídali děti z domácí Poměnky, ze základní školy, z mateřské školy, zaspívali mužáci, zaspívali ženy. Přišel nás navštívit i Mikuláš, co jsme velice rádi. Děti byly velice odvážné, recitovali a zpívali básničky. A teď momentálně se na pódiu připravuje kapela Koňaboj, která za chvilku bude tady mít svůj koncert. Vystoupení dětí z mateřské a základní školy a dětského národopisného souboru Poměnka, to je vždy to, co rodiče netrpělivě očekávají. Vše to má kouzelnou, roztomilou a dojemnou atmosféru, umocněnou před vánočním časem. Jak jsi spokojená vlastně s tím jarmarkem a co říkají návštěvníci? Já sama za sebe asi spokojená jsem, já mám takové akce, kde se lidé setkají, potkají, přitom si dají něco dobrého, zaspívají si písničku, tak to jsou akce, které já mám ráda. A asi ti návštěvníci se tváří také spokojeně, zatím jsme nezaznamenali nějaký špatný ohlas, takže já doufám, že ano. Ten, kdo se potřebuje ohřát, tak je buď v zahrádkářském sklepě, kde hraje cymbálová muzika terc. Co bylo pro děti přichystáno na Slovácké chalupě? Pro děti mateřské maminky z mateřského centra Slunečko. Tam připravili dílničky, nějakou nabídku a prodej hraček. Děti se tam mohou ohřát, mohou se pohrát, ty nejmenší. Mohou si vyrobit drobné dárečky, ochutnat něco dobrého. Prostě taková milá vánoční pohoda. Podvečer plný předvánočního veselí a pohody, dobrá nálada, co více ještě lidem přát? Jménem obce Tvrdonice, jménem pořadatelů této akce i všech akcí ve Tvrdonicích bych chtěla popřát divákům krásný, spokojený advent, radostné vánoční svátky a že se na takové krásné akci ještě ve Tvrdonicích potkáme. U nás bude ještě do konce roku naštěpána tradiční svěcení vína 30. prosince. Zahajujeme plesovou sezónu dívčím vínkem a 31. se potkáme, doufám, všichni na silvestrovském ohňostroji, takže se na vás na všechny těšíme. Já bych chtěl všem občanům i tady co návštěvníkům z okolí popřát příjemné a šťastné prožití vánočních svátků v klidu, ve zdraví.
a samozřejmě vítáme všechny na Silvestra s tradičním ohňostrojem a ten bude teda na náměstí se svařákem a musím teda upozornit, že i ty výtěžky tady od těch stánkařů i z toho svařeného vína i na náměstí jdou jako na charitu, na nemocné děti, takže budeme rádi, když nám všichni přispějou a je to určitě pro dobro nás všech. A myslím si, že všichni se tady potkáme a budeme velmi rádi, když se potkáme v dalším roce.